Střelcem jediného gólu utkání Hradce se Slaví a nejlepším hráčem zápasu vyhlášen Daniel Vašulín. Dane, to vypadá, že jste si tu výbornou formu z přípravy přenesl taky do ligy. No, tak samozřejmě to tak vypadá, já jsem za to strašně rád, protože my jsme si moc šancí nevytvořili de facto ani Slávy a my jsme mě tu jedinou, kterou jsme měli, tak jsme vlastně proměnili a myslím si, že ty body, nebo ty tři body budou pro nás strašně cenní. Vy jste se tam snažil prosadit už mnohem dřív, než jste skóroval, ale nešlo to přes slavistickou obranu. Dokonce tam došlo na hodně emotivní výměnu názoru s Aimem Ousouem. Naštval jste se zdravě potom? Tak samozřejmě, tak to bylo nějaký bránění vlastně Vlčáka, protože tam úplně nesmyslně na něj vystartoval, takže jsme tým a hrajeme za sebe, takže tohle bylo kvůli tomu a určitě nás to vyhecovalo, tyhle ty souboje určitě nás vyhecují, protože, jak to říct, to nám vle jakoby krev dožil, protože nevím, co bych dál už řekl. Tak budu pokračovat já. Při té brance, věděl jste přesně, kam ten balon umístíte? Snažil jsem se trefit bránu, jak pravdu řekl, ani jsem neviděl, jestli to bylo mezi nohama, nebo nějak golman to tečoval, už jsem viděl, že to jde do brány, tak už jsem běžel tady k proporku a slabě, protože důležitý bylo trefit bránu a jsem rád, že to tam propadlo. No každopádně to vypadá, že Hradec by mohl být stejně nepříjemným a houževnatým soupeřem jako v minulé sezóně pro ostatní. Jo, tak to, co jsme si dneska řekli před zápasem, tak to na Slávy fungovalo. Takže my jsme určitě spokojení a teďka už to musíme hodit za hlavu, už to je další historie a musíme se soustředit na další kolo.